Ahoj, tady Martin a dneska ti povyprávím o filmu jménem Tusk. Ještě před úvodem jsme varováni, že je to natočeno podle skutečných událostí. Aha, to jo, jestli chceš skutečným událostem říkat internetový hoax, tak potom možná. V tom hoaxu jde o to, že jistý Chris z Anglie si vytvořil inzerát, že hledá spolubydlícího, který může bydlet zadarmo, pod podmínkou, že 2 hodiny denně bude předstírat, že je zvíře a 100% a autenticky se tak ty 2 hodiny chovat. Ale ne že jo, není to pravda. Proto ten název hoax. Každopádně k filmu. Film začíná představením hlavních postav, Wallisem a jeho nejlepším přítelem a kolegou Tedim. Wallis je hvězdou podcastového kanálu, cestuje světem, poznává zajímavé, vtipné nebo prostě jen divné lidi a potom o nich vypráví na zmíněném podcastu Tedimu. K Tedimu se dostane videokill Bill Kidda, kluka, který si hraje s mečem a nechtěně si usekne nohu. Asi dost nepravděpodobný, ale budiš. Wallis se video i Kill Bill Kid zaujme a rozhodne se s ním udělat rozhovor, s čímž zpočátku Kill Bill Kid souhlasí. Znamená to, že musí odcestovat do Kanady. Když dojede na místo, zjistí, že Kill Bill Kid se zabil tím samým mečem, kterým si usekl nohu. Wallis ani tak nějak netrápí smrt toho kluka, na jehož sebevraždě měl svým určitým způsobem taky vliv, jelikož to bylo převážně ze směšňování přes internet, co dovedlo Kill Bill Kida k sebevraždě. Ne, Wallis se štve, že promarnil čas, že se táhnul do Kanady zbytečně a nic z toho nemá. Doufá, že ve Winnipegu, kde zrovna je, najde nějakého jiného zajímavého člověka, se kterým by mohl udělat rozhovor. A taky že jo, se štěstím najde v místním baru na záchodě dopis od člověka, který se popisuje jako starý muž, se spoustou zajímavých vzpomínek a dobrodružství, co prožil. Nabízí zdarma ubytování, výměnou za udělání pár domácích prací, jelikož on nemůže, protože je na vozíčku. Wallis si s mužem, Harrym, domluví schůzku. Zastaví na místní pumpě, aby se zeptal na cestu a vyráží. Wallis je nadšený, protože Harry je skutečně zajímavý člověk se spoustou zajímavých vzpomínek, všemu o sobě řekne u hrnku čaje. Wallis bude mít o čem mluvit a nejel do Kanady zbytečně. Harry vypráví o mroži, panu Taskovi, kterého potkal, když se plavil za mlada lovit žraloky na Sibiř a popisuje ho jako svého nejlepšího kamaráda. Jejich loď se potopila a Harry jako jediný přežil. K vyprávění použije i rekvizitu. Kost z mrožího péra. Slyšel si dobře, kost z mrožího péra. Nemoc dlouho na to se začne Wallisovi dělat mdlo a po vypití několika hrnků čaje omdlí. Wallis se probudí zmatený a dezorientovaný na kolečkovém křesle. Pochopitelně má spoustu otázek a ptá se Harryho, co se stalo. Ten mu řekne, že ho kousl jedovatý pavouk, což byla příčina jeho omdlení. Řekne mu, že ho kousl do nohy a tu mu museli amputovat, že mu ji amputoval doktor, co je zrovna na obhlídce. Wallis si chce zatelefonovat, ale podle Harryho jsou všechny telefony v domě rozbité, včetně Wallisova, se kterým přišel. Později téhož dne, u večeře, se Wallis nemůže hýbat už vůbec, je paralyzovaný kvůli morfiu, co mu Harry dal na bolest. Začne být skeptický a spochybňovat věci, které mu Harry řekl. Harry se zamotá do lží, které Wallisovi řekl, a všechno to praskne. Wallis začne křičet a volat o pomoc, Harry vstane z kolečkového křesla, na který je údajně upoutaný, Wallis se propleskne a začne křičet s ním, čímž mu dá najevo, že nikde v okolí není nikdo, kdo by mu mohl pomoci. Začne mu vyprávět o mrožím obleku, který staví k uctění památky svého nejlepšího přítele, pana Taska. Později v noci Wallise probudí jeho telefon, na který mu volá jeho přítelkyně. Nestihne to vzít, ale stihne jí i tedy mu zanechat hlasovou zprávu, než ho Harry uspí ranou do hlavy. Tedy a Ali, Wallisova přítelkyně, Wallise spolu už nějakou dobu podvádí. Hned druhý den ráno si poslechnou Wallisovy zprávy společně a vydají se mu na pomoc. Jenže pro Wallise už bude pozdě. Harry už začal Wallise rozřezávat, aby se fitnul do mrožího obleku, co pro něj má Harry připravený. No, mroží oblek není žádná sláva. To nechceš mít na sobě. Je to oblek ušitý z několika lidských těl a lidské kůže. Harry materiálem nešetřil a můžeme vidět na obleku nějaké lidské featury. Obličej, ucho a tak podobně. Ali a tedy mezitím dojeli do Kanady a nahlásili celou věc, předložili i hlasovou zprávu, co jim Wallis zanechal na policii. Policajti tomu moc pozornosti nevěnovali, vzhledem k povaze Wallisovy práce, si mysleli, že se Wallis snaží tedy ho s Ali vyprenkovat.
Našli si ale kontakt na soukromého vyšetřovatele, Gáje, podle kterého je v Kanadě sériový vrah, což by odpovídalo a vysvětlovalo, jak mohl Harry ušít ten mroží oblek. No to bys nečekal, kdo je to soukromé očko. To mě poser, Jack Sparrow. Nečekal bych, že v takovýmhle filmu uvidím Johnnyho Deppa. Ale je to tak. Jo, to mi připomíná. Pamatuješ si ty dvě holky na pumpě, co se jich ptal Wallace na cestu? No, tak jedna z nich, ta hezčí, je dcera Johnnyho Deppa. Každopádně, Guy je Harrymu na stopě už přes 10 let. Vypráví tedy mu Sally příběh, kde už ho málem dostal, ale v první části filmu jsme byli svědky toho, že Harry je vcelku dobrý herec a umí vypadat jako neškodný člověk. Stejně se mu podařilo přelstít i Guye, tedy Ali a Guy z hlasové zprávy ví, kde se Wallace zhruba tak nacházel a náhodou narazí na stejnou pumpu, kde holky identifikují Wallace z fotky, co jim tedy ukáže a řeknou jim, kam jel. Mezitím Harry vypráví zmrzačenému Wallaceovi svůj motiv, proč to všechno dělá. Když se ta loď potopila a Harry potkal pana Taska, tak ho zabil. Zabil ho kvůli potravě. Ale úplně zbytečně, protože po chvíli, co Harry mrože zabil a krmil se jeho masem, uviděl v dáli loď, která ho zachránila. Harry se snaží vytvořit nového pana Taska, aby mu mohl dát příležitost se bránit. Férový boj. Jenže Harry nebojuje až tak moc férově. Zpočátku ano, dokonce to i vypadá, že by mohl Wallace opravdu vyhrát, jenže když jde pro Harryho do tuhého, rozerve svůj mroží oblek a vytáhne na Wallace obušek. Wallaceovi, ve chvíli, kdy se Harry postaví, se podaří zabodnout svůj kel do Harryho nohy a ubodá ho. V tu chvíli vtrhnou do místnosti Alice, Tedim a jsou celkem poprávu zděšený. Nás nyní posouvá v ději o rok dopředu, kde se dozvídáme, že Wallace nyní žije v útočišti pro exotická zvířata. Tedy s Alice na něj přijdou podívat, hodí mu rybu a tím film končí. To bylo shrnutí a komentář k filmu Tusk. Díky za shlédnutí a uvidíme se další neděli v dalším shrnutí. Čusan a buďte dobrý lidi.